Zdravím, já jsem Superkrvaťák, dámy a pánové, vítám vás u dalšího videa ze hry World of Tanks a tohleto video naváže na předchozí informační video k výměně linie, protože od 24. října máme 4 dny na to, aby jsme si poprvé ve VOD mohli vyměnit celou linii. Od týru 6 až po týr 10, zkrátka, když se vám něco nelíbí, nechcete to hrát, nebaví vás to, nejde vám to s tím, tak si můžete vybrat linii jinou a tu obdržet. Zbavíte se těch tanků, které nechcete a místo toho nemusíte složitě expit zkoumat tanky, které chcete. To je samozřejmě super. Já jsem v tom předchozím videu to nějak popisoval, jak to bude vám vyměněno, že o nic nepřijdete a tak dále a tak dále. Ale kromě toho, jak funguje ta mechanika toho vyměňování celé té linie, tak by bylo asi dobré si říci, jak to je ekonomicky. Protože VGčko nastavilo velmi zvláštně tu cenovku, za kterou si můžete celou tu linii vyměnit. A když říkám zvláštně, tak myslím skutečně zvláštně v tom neúplně pozitivním slova smyslu. O co jde? Nejprve budu chválit. Když si chcete vyměnit linii, tak je skvělé, že vám to tady napíše, kolik těch linií v těch jednotlivých národech můžete vyměnit. Jo, Němci 8, Rusové 12, samozřejmě záleží to podle toho, co máte vyzkoumáno. Za to chválím, to je přehledné, naprosto jasné, vidíte prostě tier 6 až tier 10, tady vidíte, že třeba mám Jacksona, nebo případně můžu jít na IS-7. Vůbec jakoby to rozhraní je velmi, velmi jednoduché a tím pádem funkční. Takže chcete něco získat, chcete něco odevzdat. OK, abych už se dostal k tomu, co mi úplně nesedí. Já se třeba můžu podívat na to, že chci se zbavit třeba Artiny. Jo, mám Artiny se hotové, nepotřebuji Artiny, k čemu jsou Artiny. Mám tedy v garáži Humla a GVS100, jinak všechno plně vyzkoumáno. No a já si za to chci pořídit něco dobrého, můžu třeba Grilla nebo Leoparda, nebo, tak zkusíme toho Grilla. Všechno se vám tady takhle ukáže, že vlastně dostanu do garáže Nazhorna a dostanu Grilla, protože mám v garáži GVS100 a Humla. O ty zase přijdu. OK, všechno je v pořádku, takhle by to mělo být. Ale co je špatně? Cenovka. Tady vidíte nějakou cenu v goldech. 15 600. A není to málo, Antone Pavloviči? Za výměnu standardních tanků? Pojďme se podívat na to, jak vlastně je to s tím placením. Můžete použít frýčka, národní blueprinty, univerzální blueprinty a pak bony. Nejprve zase pochválím. Líbí se mi, že u těch národních blueprintů tady máte ty vlaječky a můžete se podívat, od koho můžete ty plánky použít. Je teda blbé, že můžete použít jakoby jenom od jednoho národa. Je taky hloupé, že tady vůbec máte vlaječku, že můžete vyměnit minimálně 5 těch národních za 1% slevy na tu linii. A když mám 4 americké, tak proč to tady vůbec je, to mi nikdo nevysvětlí. A teď se pojďme dostat k tomu hlavnímu. Já chci vyměnit Artiny německé za ruské lighty. 15 300 goldů. Vy můžete použít bonů, kolik chcete. Ovšem, ten kurz 306 bonů za 1%, to mi přijde docela dost, ne? Nemyslíte? Jako, když si vezmete, já bych tady si pořídil tuhletu linii, tak mě to bude stát 30 000 bonů. Jenže tady je potřeba si uvědomit, co můžete mít za 30 600 bonů, které se navíc nezískávají rozhodně lehce, tím spíše pro free-to-play hráče, tak není nic jednoduššího, než se podívat do bon shopu. Tanky za bony jsou tady tedy jak prémiové, tak neprémiové. Osmičkový prémiák, teď nebudem hodnotit úplně kvalitu všech tady, některé jsou dobré, některé nic moc, některé bída, ale jsou to prémiové stroje. Za osmičkový prémiák 8000 bonů. A tady máte zaplatit za jenom výměnu standardních strojů přes 30 000 bonů. To je jako kdybyste si koupili skoro 4 osmičkové prémiáky. To je docela ranec, ne? Nemyslíte? Nemluvě o tom, že si samozřejmě můžete koupit sběratelská vozidla, budete mít něco originálního, Foše za 12 000, jo, desítku, nebo můžete 121 Bčko, takže si můžete koupit dvě tyhle ty desítky a ještě vám zbyde. Samozřejmě vybavení, proč byste to dávali za něco, co si můžete regulárně vyexpit? Vrátíme se opět k našemu rozdělanému. Bony jsme tedy řekli, že to je naprostý nesmysl. Jsem v pohodě naprosto s tím, že jsou tady blueprinty.
Jo, nemám s tím sebe menší problém, ale může mi někdo vysvětlit, proč za obyčejný národní, univerzální fragment, univerzální plánek, proč je to v poměru jeden plánek za 1%? Jako takhle, za mě je to úplně zadarmiko. A to, co jsem tady na free-to-play účtu, vidíte, že já jich mám 289. U těch národních, tam je to z nějakého důvodu 5 za 1, nemělo by to být spíš opačně? Ale nezapomeňte, že tohleto platíte vlastně něčím, co vám pomůže v rychlosti toho výzkumu. Že zase na druhou stranu popírá to vlastně ten smysl. Vy se zbavíte jedné linie, abyste si rychle pořídili jinou linii, bez expení, bez ztráty času nad tím a tak dále, nervů, co já vím. No ale vy se zároveň budete zbavovat něčeho, co vám může pomoci v expení v dalších linii. Ano, je asi logické, když chci Němce, že si tady prostě naklikám Němce a zbavím se blueprintu. V mém případě tedy nemůžu, protože jich nemám dost, ale dejme tomu. Tady zatím s tímhle s tím jsem také v pohodě, jako nechal bych si to líbit. Nemyslím si ovšem, že 10% je dostatek. Tady třeba mělo být 20-30%, něco takového. Za mě prostě málo. Bony přepálené, to je šílené, no a pak tady máme frička. No a tady vidíte 3000 friček plus minus za 1%, to znamená 292 tisíc friček by mě to stálo. Chtěl jsem poukázat na to, že vlastně při konverzi, když bude výhodnější, že jo, standardně je to gold za 25 friček, pokud tedy to bude výhodnější, tak je to 1 gold 35 friček. Tak to vychází, když budete mít zhruba těch 300 tisíc friček, kdyby to šlo, tak ta výměna byla zvyšla na 8,5 tisíce goldů. Za 8,5 tisíce goldů můžete mít osmičkové prémiáky a kolikrát ani nebudete potřebovat 8,5 tisíce goldů. U Němců tady máte Havka, tady Chryslera za 8200 goldů. Francouzi, co tady mají? Máte Evánka za 5800 goldů. Takže když tady prostě naklikám, co mám, v mém případě tedy zrovna tady nemám ty národní, využiju tady 10% těch univerzálních. Bony tady dám jako chudák, co mám, frička dotlačím na 10%. Troufnu si říci, že to může být nějaký naprosto obrázek průměrného free-to-play hráče. Jako pořád jsme na 11 tisících goldech a to prodáte tu svoji linii, kterou nechcete, ale prodáte, jo, ty tanky nemít nebudete, a získáte tedy jiné. Nevím, jestli jenom mě, ale jestli vám, ale mně to přijde strašně moc. Mně to prostě přijde strašně moc. Ty národní, jo, ty blueprinty vůbec, ať už univerzální nebo národní, dejme tomu. I když u těch národních bych měl výhrady, ale dejme tomu. Dá se to nazbírat. Ale jako ty bony, to je úplně úlet. Já bych si představoval možná jako tak, no, i kdyby to bylo za 100 bonů 1%, tak by to bylo jako tak na hraně, jo? 10 000 bonů dát za linii. Tak dejme tomu. Ale prostě 30, 33 tisíc, je šílené. Frička, prostě když už je máte, tak museli to omezit na 10%, a stejně ta konverze je docela šílená. A nezapomeňte, že i kdyby to bylo těch 100%, jo, těch 330 tisíc, tak vemte si, že vy potřebujete na grilla zhruba nějakých 730 tisíc expů, abyste se dostali ze šestky k desíce, abyste si to vyexpili. A vy byste tady dali polovinu z toho, teoreticky polovinu z toho ve fríčkách, které stejně musíte konvertovat ještě za goldy. Já tam nenacházím žádnou logiku. Navíc se zbavíte tanku, které jste měli. I třeba, že jste je nechtěli, ale nezapomeňte, že ono v té linii, které se zbavujete, třeba nebudou všechny tanky špatné, že jo? Ať už je to třeba, já nevím, linie na Jagdpanzera S100, tak myslím, že takový Jagdpanzer nebo Jagdpanzer 4, jsou to dobré stroje. Ale vy se jí stejně zbavíte a ještě za to takhle brutálně zaplatíte. Napište mi do komentářů, co vy si myslíte. Je to za vás OK? Není to za vás OK? Je mi jasné, že tahle ta akce není pro všechny. Jo, to je potřeba si uvědomit. Není to pro všechny. Není to pro každého hráče. Nicméně doufal jsem v trošku přívětivější cenu. Ono i v tom videu, i když já se neřídím vůbec jako těmi hodnotami, co VGčku dává do těch propagačních videí. Jo, to je jako bláznost, si myslet, oni tam něco naklikají. Ale stejně myslel jsem si, že to bude více při zemi. Tam ta cenovka byla docela vypadala jako zajímavě. Ale ta realita je úplně jako pak jiná. Jasně, je to namířeno pro jaké hráče? No, prostě pro borce, co mají desítky a desítky tisíc goldů ještě z krabiček, případně z dalších bedniček, nevánočních. A před Vánocemi, máme 2 měsíce do Vánoc, tak se toho potřebuje VGčko zbavit, aby ti hráči neměli tolik goldů, aby koupili zase lootboxy. Tomu rozumím.
ale jako bylo nutné to nastavit takhle šíleně vysoko za mě, prostě to postrádá pak jako logiku. Jak říkám, napište do komentářů, jak vy to vidíte a jestli s tím souhlasíte, nesouhlasíte, vyměňujete, nevyměňujete, případně jakou měnu budete platit. Já to neodsuzuji, ten koncept výměny linií je to fajn, je to dobře, že je to umožněno. Je dobře, že tam můžete použít i různé zdroje, fragmenty, frýčka, ale i ty bony, když někdo chce, proč ne? Ale ten kurz je tam někdy dost zvláštní a prostě ta cenovka v těch goldech mi přijde také jako docela úlet. Za mě, upřímně, kdybych já tady měnil třeba tu 277 za grilla, teď pominu kvalitu těch tanků, ale prostě liny za liny takhle, tak si myslím, že pokud by ta cena byla poloviční, tak by se o tom dalo uvažovat, že je to fair. I když, co je to fair? No, zkrátka si myslím, že to už by se dalo označit, že je to pro hráče, řekněme, dostupné. Tady v těchto případech mi to přijde, že skutečně se chtěli zbavit u těch jenom nejbohatších hráčů těch goldů. Jinak se obávám, jako free-to-play hráči se na to nesáhnou, to je jasné. No nic, tak to je všechno z tohohle videa. Jak říkám, napište do komentářů, jak vy to vidíte a samozřejmě pokud se vám video líbilo, i když nebylo úplně dvakrát pozitivní, tak dejte like a mrkněte také na dalšíma videa. To je všechno, díky, mějte se.